fotce už jsem zase pozovala. Já jsem byla úplný model na Instagram. Normálně, já už jsem si měla v té době založit Instagram. Taždučka lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa a dneska si budu prohlížet a reagovat na moje staré fotky z dětství prostě. Mám tady jakože pár fotek. Jo. No a na ně se dneska podíváme, na nějaký ty fotky, já na to budu reagovat. Jinak, jo, všimli jste si správně, mám sako. Nemá to být nic prostě jakože seriózního, ale nevěděla jsem, co si mám vzít na sebe a už je mi v tom celkem horko, takže skvělý. O tomhle nápadu na video jsem už mluvila v reakci na moje facebookové statusy, fotky atd. A vy jste to celkem chtěli, takže proč to nenatočit? A nebudu to dál zdržovat, jdeme rovnou na to. První album, který si vezmu, bude tohleto žlutý album, protože tam mám své první fotky, baby fotky. Já bych vám ukázala, třeba nepište mi nikdo na mobil, protože si tady točím. Vždycky tady někdo u mě je a nemám tady nějak samostatnou, takže to je špatný, jakože. Ne, já tady prostě nikdy. Jo, tady jsem sama, tady jsem sama. Tady vždycky někdy budete mít ukázanou tu fotku, takže tady tahle fotka. Tady to je z roku 25.9.2000, nejspíš, nebo nějak tak. Prostě 2000 jsem se narodila, já jsem se narodila 6.9.2000 a tady to je fotka, jak běžím v postýlce. A mezi prvníma fotkama to tady je, jakoby mám tady ještě v nemocnici, že tady vidíte takovou jednu moji fotku, kdy jsem byla malinká a byla jsem v nemocnici, také jsem se narodila. No jo, lol, to je hezký. Jo, tuhle tu fotku, ta je strašně skvělá. Haló, já natáčím video a nechci být rušena. A tady tahle fotka, já nevím proč, ale mě se strašně líbí. Fakt od té doby, co jsem to viděla, co jsem tu fotku viděla poprvé, tak se mi strašně líbila. Protože prostě, jak vidíte, můj úsměv krásný, že oh my bože, jsem tam cute, co víc tomu říct. Já pojedu trošku dál, kde už budu trošku jakože větší. Já bych chtěla nějaký větší, nějaký záživnější, tady pořád ležím. Tady ležím u stromečku, tady ležím, sedím. Já jsem byla celkem takový baculatý dítě, jak bych to řekla, a tady, tady tahle fotka. Ten můj výraz na obličeji, asi se mi to moc nelíbilo, to bylo asi pro panenky, jestli myslím nějaký jako kočárek. A já měl jenom, že co se to sakra děje. Ne, ale to fakt tipná fotka, to musíte uznat. Tady jsem, 2001 v dubnu, na vítání občánků. A jak můžete vidět, tý postýlce. Pak jsem byla celkem baculatý dítě. Já si pamatuju, že nějak jsem i vážila dost, když jsem se narodila, takže... To je dobrý. Ale prostě jak tam ty kytičky a tu ma... To, co to tam mám na tom? To je Mickey Mouse, nebo nějaká ta... Jak se jmenuje ta... myška, jakoby. Nejím Mickey Mouse, ale... Já si vzpomenu. Já prostě vím, že to vím, ale prostě si nemůžu vzpomenout. Sorry jako. Ne, ta Minnie se jmenuje. Myslím si, že jo. Já jsem velmi roztomilý dítě, sice baculatý, ale... Nezáleží na váze, OK? Ne. To je skvělý. Já mám prostě ten čepeček. Modrý čepeček, krásně jakože červené šatičky. Nebo, ne, to nejsou šaty, aha. No, vypadám fakt jakože cool. Já si myslím, že to byl rok asi 2001, takže to se nosilo tenkrát, si myslím. Byla jsem v tu dobu dost cool. Jsem nějak už ty top věci, co se zrovna nosilo a takhle, jakože chápete. Nevím, jestli se to nosilo, fakt nevím. Nevím, jaká to bude kvalita, když je to focený jakoby na mobil, jo. Protože já potom nechci si to prostě nějak dávat do počítače ty fotky, když je mám vytisklý, že jo. Takže klasika, vyfotím si to do mobilu a potom to nějak sem takhle budu dávat, abyste to viděli. Takže doufám, že to není špatná kvalita, jestli jo, tak se omlouvám, ale jsem moc líná na to dávat jakože do počítače, fakt ne, díky. Já jsem zjistila, že jsem měla asi ráda klobouky. Nebo to byl hit prostě, nosit kloboučky si myslím. Ale prostě tady, co to mám s medvídkama. Ježiš, to je skvělý, to mě připomíná toho medvídka, jak se to jmenuje. Ježiš, ten film o tom medvídkovi, který je pojmenovaný pod nějakým tom nádraží a londýnským myslím. Ale mně přijde, já jsem tam hrozně podobná, ještě tam mám ty medvídky na tom. A je to prostě strašně cute a připadává mi to, jako on nosil nějaký čepeček, ne? Nebo ne? Možná, že jsem se spletla. Ale myslím si, že jo. Tady slavím své první narozeniny. A prostě, jak nejdřív, jak si prostě na ten dort koukám, že se to zadu, já jsem chtěla s Mickey Mousem. Nevím, jestli se v té době dělali s Mickey Mousem nějaký dorty, asi ne, nejspíš. A to jsem si vymyslela. A nebo druhá možnost, protože jsem na to tak koukala, bylo to, že
Wow, a můj guja to chce sníst. Třetí možnost, co mě teď napadla, teda z toho dělám srandu, ale já si myslím, že prostě jsem chtěla sfouknout tu svíčku, ale nějak moc dálky, no. Byla jsem prostě rebel, chtěla jsem jakože z delší dálky to sfouknout, chápete? Oho, na téhle fotce jsem v nemocnici, já jsem byla jako malá hodně v nemocnicích, takže tady jsem v nemocnici, ale je to cute, jak koukám, že chápete, poza už na Instagram jsem myšla pozy už jen jo, já fakt vymýšlím kraviny. Další fotka. A co tam nedržím? Párek. Já nevím proč, ale prostě já jsem milovala takhle, jakože k jídlu si dá tomu takhle párek, jo. Ale já si pamatuju, že potom jsem z toho dostala salmonelózu. Takže to nedopadlo moc dobře, ale jakože já jsem ráda párky. Pane bože, já jsem říkala, že jsem byla top modelka už tenkrát. To tím říkám, že vlastně, že jsem teď. Prostě jsem byla tenkrát top modelka, úplně nejvíce měla cool hadry a tak. A prostě tady tahle fotka, jsem si zkoušela prostě takový oblečení větší, nebylo na mě překvapivě. Vhodně z téhle strany, nebo z téhle strany, tady z profilu, tak vypadám líp. A takhle jsem si vymýšlela, víte co? Já fakt mám trapný komentář na tyhle fotky, nevím, co to se mnou dneska je, ale mám trapný komentář na to. Jo, omlouvám se, ale prostě... Nevím. Ježíš Maria. Tady na téhle fotce vypadám strašně jako ovečka. Vždycky, když jsem se vykoupala, jak jsem měla kudrnatý vlasy, jo. Mám je trochu kudrnatý, kdybych se nechala jakoby uslyšet, tak možná mám je kudrnatý, ale spíše mám teď krepatý, jo. A tenkrát jsem je měla strašně kudrnatý. A jak můžete na té fotce vidět, to vypadám strašně jako ovečka. Mně se ta fotka líbí, je to cute. Je to cute. Musíte uznat, je to cute. Jo, tady tahle fotka, lidi. Já už jsem to jednou ve videu říkala, myslím, že to byl vzpomínkovej tag nebo tak. Nevím, jednou jsem to točila a tam jsem měla taky jakože fotky z dětství nějak. No a tady, na téhle fotce, jak dělám takhle jakože... v tu chvíli, nebo předtím, chvilku před tou fotkou, mě prostě, my jsme byli v zoo. Bylo nás tam mnoho, to byla nějaká písnička nebo tak, ne, nevím. Já jsem jedla rohlík, jo, já jsem vždycky něco jedla a fakt jakože vždycky buď rohlík nebo tak a fakt suchý rohlík, to jsem vždycky jedla, to bylo moje. Prostě šla opice, se dostala hlad a vzala mi ho a takže já jsem byla úplně z toho zklamaná. Nevím, jestli jsem brečela už, prostě z vyprávění to vím, že jo. A celkem dobrá výstižná fotka, jo, ne, že ne. Já jako malá jsem měla už ráda třeba auta nebo takhle, jo. Prostě celkem je klučičí věci, prostě mě to bavilo. A tady, jak vidíte, tak jsem na pouti a prostě autíčku. Já jsem si vždycky sedla spíš takhle, ne, jakože na koně, nebo takhle, ne, to mě nebralo, já jsem prostě sedla do auta a jela jsem. No, to jsem vzala z jednoho alba, teď ještě půjdu na jedno a možná už to ukončím to video, myslím si, že už je zaručeně hodně dlouhý. O můj bože, tady jsem frérka, zase říkám, já vždycky jídla rohlík, nebo tak já už si pamatuju, že vždycky jsme šli třeba v obchodě, a že jsme neměli zaplacenou nebo tak, ne. A ne, jestli vzala vždycky rohlík a potom jsme tý provodavačce řekli, že jsem měla rohlík, nebo prostě ještě jsem ho držela, že jo, tak jsem měla rohlík a ona nám ho započetla do nákupu, ale vždycky jsem ho musela mít prostě rohlík nebo něco, vždycky, nevím proč. No a tady jsem u fontánky takhle hezky a zase s nějakou houstičkou nebo rohlíčkem, že ano. Mhm. A vidíte, hned tady na další fotce už jsem zase pózovala. Já jsem byla úplný model na Instagram. Normálně já už jsem si měla v té době založit Instagram, i když ještě neexistoval, nevadí. Měla jsem ho vytvořit a založit si účet, protože to by byly fotky. To by byly fotky. Nebo oni to byly fotky. Já jsem říkala, že jsem měla celkem ráda takhle auta a tak. Jak můžete vidět, na téhle fotce se nacházím já a časopis Autohity. Autohit, myslím, já nevím, asi jo. Autohit. Jo, a malá Ani si četla, i když jsem neuměla číst, nebo jsem se prostě dívala spíš na obrázky, jo. Já taky nevím proč. Teď by mě to taky nabralo vůbec, ale tak OK. Tady slavím druhý narozeniny a jak můžete na té fotce vidět, tak jsem velice šťastná, že slavím druhý narozeniny. Ne, ale já jsem se tvářila nějak hrozně moc vážně vždycky. Takže jakože já jsem třeba byla happy, ale prostě jsem se tvářila nějak vážně. Rodiče říkají, že jsem byla taková hrozně vážná. Teď už ne. To ani tady nemůžu ukázat, jaký fotky tady vypadám jako clown. Jakože fakt jsem si nalepila prostě samolepky na sebe, jo. To nechcete vidět, nechcete vidět. Nebo to jsem měla na víc fotkách, nebo někde tady tuhle fotku prostě mám a nějak si ji moc dobře pamatuju. No a tady tuhle to asi jo, jsme slavili ještě nějaký narozeniny, takže tam jsem jakože zase svék, oh yeah. A ono to vypadá, jako kdyby měla nějaký lesk na rtech. Vidíte to? Fakt, že jo, úplně. A jsem už použila i lesk na rty. Ne, to bych nebyla já. To si děláš srandu. Ne, tak tohle je úplně. Tady jsem byla na maškarním. A jak můžete vidět, tak jsem byla za trpaslíka. Ale ne, nevypadalo to špatně. Takže celkem musím uznat, že je dobrý kostým. Vypadá to jakože dobře ten kostým, ale... Dešla jsem za princeznu, já jsem šla za trpaslíka, že čau, ahoj.
Ježiš, já tady mám strašně fotek, já jsem fakt byla úplná modelka, já jsem se tady fotila vždycky, že čau, nazdar. Jako celkem účes není špatný, měla jsem je ofinu, to ani si nepamatuju, že jsem měla to, ale já vím, že jsem měla jako malá někdy ofinu, nebo tak dvakrát možná, nevím, nepamatuju si to přesně, no, ale každopádně vypadám tam cool, chic, jak se říkalo, nebo říká, nevím, prostě jsem tam vypadala chic. Bože. No tady už frérka, že? Ne, ale vypadám to jako frérka, ne, že ne? Celkem ta fotka je chtipná. Ale je cute, je to cute, je to cute. Tady ležím v posteli a mám tam prostě sebou takovýho medvídka Poo. Poo se jmenoval. Medvídek Poo, ještě nějakou kabelčičku tam mám. Já už myslím, že jsem to říkala v tom vzpomínkovém tag, ale tady tohle medvídka jsem nosila všude. Fakt úplně všude, vždycky takhle v ruce jsem se ho držela. A tady ta fotka se mi strašně líbí. Je cool, hezká a líbí se mi. Když nevíte, jak komentovat vaše staré fotky, tak to dějte jako já. Je pěkná, hezká, cute a tak. Já si myslím, že by to mohlo být asi z tady těch fotek všechno, nebo tady bychom to už mohli ukončit, ale mám jich ještě strašně moc těch fotek. Pokud byste chtěli nějaký další takovýhle video z těchto fotek, tak určitě můžete tady, myslím, hlasovat. Doufám, že se nepletu. A můžu udělat takový další podobný video, kdybyste chtěli. Takže to by bylo pro tady to video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, sdílejte tohle video a mě už nezbývá nic jiného, než předat slovo Ani do budoucnosti. Tentokrát zdrojím Barču, Terry a Denny a Anet za to, že mají zaplý moje notifikace, moc vám za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě v příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, zapni si ten zvoneček a napiš do komentáře hotovo, to je úplně všechno, hodně štěstí všem. Mějte se krásně a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi. Oops.